úplně. Perfektně. Dneska vždycky letá v tričku a v trenýrkách. Ježiš, to je jedno. Bosky nebyly jedna, co? Nenech se zrušit, vyrušovat. Kdybych viděla takto, ale... My jsme chodili jako děcka někde do školy, to byly hrubky tady, které tam pro mě už chodili bosky. Tak až na první a dní den. No špatně, to právě. To už je pozičku. No, jestli my jedeme v neděli do toho Brna. Do Brna, ano, Brno je zatáhlo. V Dčku jsou včely. V Dčku, jo? Tak A co je to výstava? Tehagrom. Tehagrová Sírová Regina. Červené máme leze. Co ještě? Sírová Regina, jako lesnictví. Lesnictví. Ty jde ještě ne? Piju. No. Já to musím ochutnat, jestli... Takže Košky. my jedeme s myslivcama. To je jiné. Autobusem. Ano, autobusem jedeme, celý autobus. Tak tam si můžeš taky podhodit. Však to víš, že si Neboj se, jsme jeli neboj se, minule. nebo se nepodhodili, ne? To by bylo, akorát jsem byla v tom sklepě, ani jsem si nedala štampru za celý den. Chytla jsem slidu až večer v tom sklepě a tam jsme byli hodinu. Ne, ještě mám. A už jste odjeli, co jste chtěla ještě být? Poslední, to je poslední červené. Poslední červené, hotovo, nasadanou. Jdeme nahoru. Poslední červená nasadanou. Ale toto je taky dobré. Všechno je dobré. Co jsme dopili? To je Jsme to pili, Povidla úplně. ano, úplně fakt, říkám, že fakt povidla, jako, tak jsem chtěla dopovědět, jste se začali smát. Ano. No. Vy jste Já jsem dobrý otevřel, to. protože dodávám vzorky, tak už musím zjistit, jaký je, že? Ale dobrý, ještě. Co? Já si myslím, že už... Ježišmarja, to Je mě dobrý. vyfotil, že... Kere. No to To je dobré povidla. ale jak, že úplně jazyk vyplazí. Ne, ale fakt, jako, To je co, André? André, no. ale ne, tak jako, ten vavřinec. Měl dát před Vavřincem. Ty ale zajímavé, že můžeš mě doma víno a nikdy ti nechutná tak, jak Přesně. Však to jsme konstatovali. Mě to nechutná. To jsem konstatovala, Lidko, v tu neděli, když jsme dovezli, vlastně tady jsme byli v pátek a v neděli jsme dojeli do těch Hrušovan s tím rýňákem. A já, jak jsem prostě to ochutnala, říkám, ale ten pátek je lepší. To je prostě, tady je to taková, v tom sklepě to je úplně něco jiného, a doma, když to naleješ, to tě ani nechutná. Protože Ale představ si, že já když si to donesu nahoru k televizi, mi to chutná. Ale to máš furt ten špánk. Já si myslím, že povídej taky jako David, jako tady jsem tady přesně. Když je to v té flašce, v té žbánku to máš čerstvé, tak jak... Však si to z té flašky nalej do čbánku, no. Vidíš? ne, ale to by se zkusila. Vidíš, když si se ty osmi tady pohádek, vždycky dojedeš, sedeš a půjdeš dál, to bude lepší. Vypiješ pohárek. Jasné, já s Bohem. Další degustace od někud. A hned tu senka, abych to zvyhodnotil, udělám si kolečko, jaký to je. No. A říkám, mám to dobře. Že to tak je tak dobré. Je fakt. Ale to je, já nevím. To má všechno, to je podmínky, tady to má nějak to chutná, teplotou. Ano, to všechno je hraje. To červený ne, bohužel to červený bych chtělo vyšší teplotu, že tady na to červený to nevyzní, protože to je... Co děláš? Ty to Chytá momenty. Nahrává. Já si myslím, chytá momenty. Tady mám tuto zásuvku, ne? Zásuvku. Ochu, kdybych se měl na tebe dívat tak dlouho, tak ti začnu milovat. Tak díváš, no. Tak přikládej nám tak.